ještě jednou. Čau, já jsem Vemi a naučím vás nollie frontside kickflip. Momo, nemáš zapalač, prosím tě? Aha. Takže vás budu učit nollie frontside flip. Tenhle trik se skládá ze dvou triků, což je nollie frontside a nollie kickflip. Je potřeba umět nollie kickflip docela vysoký, abyste to vytáhli. Každý dělá nollie frontside flip jiným způsobem. Někdo přes hard flip a někdo normálně jako frontside kino. Nohy si dáte asi takhle. Že přední si dáte někam takhle jako na nollie flip. A zadní můžete mít nějak takhle, jako na nollie frontside prostě. Abyste udělali ten pohyb jako takhle tou nohou a takhle nollie frontside kickflip. A pak už to vracíte. Nejdůležitější je udělat pořádný nollie, to je největší základ. Mít pořádný pop, abyste mohli vrátit úplně všechno. Tak nejdůležitější u nollie frontside flipu je, abyste to špatně nekopli a neudělali nějaký nollie 360 kickflip, je udělat pořádně nollie frontside a do toho kopnout toho flipa. Musíte prostě umět dobře nollie flip, abyste mohli dělat nollie frontside flip, jinak to nemůžete nikdy v životě udělat. Stejný jako u všech triků, prostě flip je základ jako, takže ten se naučte. A pak dělejte nollie frontside kickflip. Peace. 2, 3.